které nás čeká velké překvapení. Jednak to bude střet obou dvou automobilů a jednak to bude letecká podpora, která je povolána a rakouská armáda se snaží za každou cenu dobít město Lutsk, jeho předpolí zpět. Nastane útok na drátěné zátarasy. Nastane postříhávání se těchto zátarasů. Muži v šedých i v modrých uniformách, jak jsme se dozvěděli vzoru 08 nebo vzoru 16, útočí, střílí z karabin nebo dlouhých zbraní typu Mannlicher na rakouské straně a na straně ruské to nejvíce ze zbraní typu Mosin. Před námi pod ochranou palbou je připraven dobrovolník, který se snaží prostříhat drátěnými překážkami. Další muži mu přicházejí na pomoc. Útočí 98. pěší pluk, Vysoké Mýto. Příprava na útok. Útok za podpory kulometu, palby z moždíře, minometů. A obrněného automobilu. Vozy Rumpfl byly osazeny kulomety typu Schwarzlose. 3000 nábojů byla zásoba tohoto kulometu a muži útočí. Bosensko-hercegovinský pluk s posilami obsadil levé křídlo.